a vzhledem k tomu počtu těch takzvaných negativních hlasů, které se předpokládaly u Miloše Zemana, vlastně vstupoval do toho druhého kola jako favorit. Ale obávám se, že ta kampaň na to nebyla úplně připravená, na tenhle ten nesmírný úspěch a nezdařilo se to. Víme i možná, jako které faktory k tomu přispěly, ale k tomu nemá smysl se v této chvíli vracet. Já to musím říct. Já nejsem diplomat, naštěstí. A musím říct, že jsem vlastně s ním strávil těch 10 let v takových periodách. Někdy jsem fotil víc, někdy míň, ale tu volbu jsem měl celou. A jeho nesmírně zasáhlo to chování tehdy, které vlastně v tom druhém kole nastalo. A to byly ty headliny v Blesku, tuším, kdy ho opravdu, kdy lhali, kdy vlastně to bylo na objednávku, kdy se na tom svezla Klausova rodina. Já si pamatuju, že to bylo i o kněžně a byly to prostě nechutné věci, které se, myslím, ani v kampani nemají dělat. Možná, že dneska už je to norma, ale já si pamatuju jiný časy. Karel Schwarzenberg vždycky vzpomínal na pana Žantovského, na Jirku Křižana, na mnoho lidí z kanceláře prezidenta 90. let, dokud byl kancléřem, vždycky je měl za kamarády a pokud si pamatuju, tak samozřejmě vždycky to bylo jako v jiné rovině, než je to dneska. A pamatuju si, že z toho byl docela hodně zaskočený a lidsky jsem ho poprvé vlastně v životě viděl se slzou v oku, protože to se prostě nedělá. Byla to, řeknu to po svém, byla to prasárna non plus ultra. A myslím si, že je obrovská škoda pro tuto zemi, že aspoň jedno volební období nemohl být prezidentem Karel Schwarzenberg.